Čau, lidi, tady je Tno, já vás vítám u dalšího pokračování z Transport Fever. Tak, dáme si načít hru. Minule se nám celkem dařilo, akorát jsme to tam na konci zvorali tu lodičkou, který tam začali konečně dovážet nějakou ropu surovou. A my jsme to překombinovali, protože jsem myslel, že to jde rovnou až do toho a nejde. Tak já doufám, že tady se nám to krásně zvyšuje. Já doufám, že se tam zase ty dýti začnou vozit. Ona tady vlastně zastavuje potom, když tak tahle ta loď, kterou jsme dali sem, že jo. No, takže to by mělo když tak vynahrazovat. Tady jsme si připravili druhý nádražíčko. Kolik mají produkci? Tyjo, ty tady taky navyšujou. Že bychom rovnou udělali, aby to netahali ty auta. Kdyby jsme tady rovnou udělali vláček. Psali jste to, abych to zkusil, myslím, že to Clarksville, abych tam vozil rovnou ten matroš, nebo ten Sejra. A ten Sejra chtějí v jaký zóně? Sejra chtějí v nákupním centru. Máme u nákupního centra do Perkvenčic nemáme zase. Ale dalo by se tady postavit zhruba tady, koukám. Tady bychom mohli postavit jeden vlakáč. To by se sem mohlo vejít. Aby ty vozily jednou váčky, peněz máme habakuk úplně. Takže to je dost na pohodu. Nechám jim tady i místo na rozšiřování. Tohle to asi zbourám. To se mi nelíbí, co to tady mají za cestičku, kdo to tady vymýšlel za architekta. Já, takhle to pokraje víc. Ono to asi úplně jedno, dostaneme se na ten velký nákupák, který dolů se nedostane, co? Tak jim to dáme takhle. Snad tadyhle dole nebude problém, že... máme to tady. Tak, prdneme to sem. Když tam zase naskočila ta blbá elektrika. A tu nechcem, ale... Jde to nebo to nejde? Ne. Tak jsem si myslel. To tady bude muset trošku stočit dolů, protože tady je to takový prokopaný. Tady jsme pod úrovní. Já bych to potřeboval spíš zkusit vytáhnout. Tady by to chtělo předělat kolej. Aby jsme jeli, protože to tady nahoru. A je to nahoru. Nikde něco vyplit, jo. Dobrý, to je zaplý. Tady musíme postavit novou kolej. Bude to tahat tady odsaď. Tak. A teď mu to tady rovnou napojíme. Ježiš, tam zůstala ta řetězovka bláznivá, sakra. Tak, super. Tím bychom si vyřešili tuto tu kolej, pak tady uděláme akorát napojení na to depo, aby to mělo. Takhle. Tohle celý radši dám do pryč. Třeba vědět, jak na tom budem. My máme tamhle dole. A tam je ještě potřeba, aby tam když tak vzniklo místo na jednu kolej, kdyby náhodou. To dáme spíš takhle nahoru. Kudy to tady zakroutíme. Tak. Tak. Tak, jsme doma. Výborně. Do tady teda klikatice jako blázen. Takže se mi sem vejdu ještě teda jedny koleje, když tak snad jo. Teď uděláme napojení. Teď je všechno v pohodě. Tak. Potřebuji ještě tady odsaď, kdyby jezdil někdy do depa. Ať jsou tady koleje připravený, spárovaný. 65 míčů, krásně to roste, krásně. Dáme, koupíme si to naše Mikado. Mi přijde úplně optimální na tyhle ty krásné trasy, co my tady jezdíme.
Počkej, Mikado je tady. Tohle Mikado chci. Kolik to nastojí? To je hrozně drahý, prostě to Mikado úplně stačí. Koupíme Mikado a ten Seira se jmenuje jak? Ten Seira se jmenuje Surovina. Partneme tam tu surovinu, to vozí co ten dobytčák. Jasně, suroviny. Necháme automaticky, nejdeme to měnit. 1, 2, 3, 4. Dáme zatím 4 jenom. Nová trasička. Přidat nádraží. A přidat nádraží. Tak, to bychom měli. A když se tohle prosadí, tak stáhneme ty, co jezdí do Clarksonu. Ty nejezdí do Clarksonu. Taky ne. Ty ve, hned to jsem naládovali. To je hodně dobrý, super. A hned to tam ládujou. On nic sice nevzal. Koukám. Tři. Jo, tyhle ty vozej dřevo, ty to nejsou. A co, jak se tohle to jmenuje, tahle zastávka? Normálně Clarksville, normálně úplně standard. Pozor, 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 opatrně. Hů, jsem se zde střetnou. Tak. Čeká na volnou cestu. Proč čeká na volnou cestu? Jo, aha, tady jsme nedali semafor. Pozor na to. Tady vznikl malý problémek. Takže tady máme křížení. Protože jsem si to neuvědomil. Co to je za trasu teda? 34 a 19, 35 nebo 27 to je. 19 35, to je prázdné. 35. Clarkson zastávka, to je tato. Takže tu zrušíme, to je nám zbytečná tato linka, takže celou linku 19 střelíme. Celá linka 19 bude na jatka. Pěkně vydělává penízky, ale se musí nechat. Když střelíme, ale my totiž budeme doufat, že nám bude vydělávat tenhle vláček. Veze něco? Jasně. 540, hned to tam hodil skoro celou tržbu, co ty autička měly za ten den, tyjo, tak to je hodně hustý. Dobrý, dobrý, to bychom měli. Jeden tenhle ten úkol jsme splnili, co jste psali. 60, kam jezdí 60? Teda trasa číslo 37. Trasa číslo 37 jezdí určitě tamhle úplně daleko dolů. Trasa číslo 37. Jasně, ty jedou přes tu celou republiku úplně. Tam bych se nebál přikoupit, protože tady je to pěkný. Ty voze jenom obilí a ten dobytek. Já potřebuji vozit jenom to obilí. Tady odsaď ty dobytek, aby tady nechávali. Ten je mi úplně ukradený. Milíčko. Zaradit vše na trasu a 37 to je. Ty zase jedu opačně. Si to trochu stopnu, abych je mohl pomalinku otáčet. Otočíme ho, musíme tady zlepšit silnici, koukám. Ty auta můžou jezdit rychlejc. Tak, ho jsme ještě neotočili, tady jsou úplně zmatky teďka. Vlak tady troubí, tady někdo čeká před vlakem. Další tady čeká před vlakem. Tohle jsme otočili nebo ne? Výborně. Tady opravíme silnici. Ať se to tady pěkně štrádou rychle. Tady nahoru někdo jezdí?
Asi ne, to bude volný. Tam asi to nic nebude záležet. Tady opravíme tenhle úsek přes most. Tak a tady oni vědou už na tu čtyřproudovku, to je v pohodě. Takže by si to měli valit jak pánové. Tady je to taky v pohodě, tady se nám zase hrozně kumuluje to. Ten plast na 84, trasa číslo 23. Trasa číslo 23, kolik vydělává? Skoro milion, ty to je taky dobrý. To by možná stálo na zamyšlení v dalším díle, jestli to nehodit taky do vlaku. Kdybychom tady proděravili prostě tohleto nějakou zkratkou, kolik to tak může stát, kdybychom tady hodili koleje prostě. Ty by jezdili zase sem, tak bychom to potřebovali zbourat, protože to zase máme blbě napojený. No to je jedno, to bychom vyřešili. Kurňa, 7,5 míče, to není za stolik, jako. 10 milionů jenom. Ty jo, 10 míčů, to by za to stálo, ne? Vozil by to kompletně vlak. Nová gondola nějaká. Že tady se nám to hrozně štosuje, hrozně ale. Hrozně, asi to udělám, ještě v tomhle díle asi to udělám. Tady potřeboval zase do prkníči zrušit tohleto napojení, protože to je špatný. Zbouráme tohle tu. No nesmysl. Tady tu zatáčku asi necháme. Tak. Super. A tady to hnedka svedeme takhle dolů. Dáme co nejmenší oblouk. Máme tady místečko, ať to tady rovnou může rozpádit. No a postavíme si ten vlakáč, je to přesný? Jo, víceméně jo. Tak tam to můžeme zase nechat normálně plynout čas. A co jsem to chtěl udělat? Dát sem vlakový nádraží koncový. Celý bych to chtěl zarotovat. Jak jsou tady vrstevnice? To prkvenčic, ty vrstevnice jsou tady zle. To pořád za 412 tisíc zhruba. Je půl míče. Potřebuju víc zarotovat, takhle zhruba. Bomba. Ty, tady se nám to kupí. Co to je za vlak? To je celá 96. Bych potřeboval tady naložit vagóna navíc, prostě ještě nikam. Se tady udělám pas a někde tadyhle depo, abych ho mohl rovnou poslat ten malý vláček do depa a přikoupíme tam navíc tu gondolu. Co děláš, protože to teď nepůjde. Dobrý. Milion. Kudy mám jet? Tadyhle. Kolik zdarje je kolik ze sakera. Tady to musíme nějak jinak pořešit. Tak to takhle objedem teda. Tak. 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 120. Výborně. A tady dáme zákrutu. Ale to napojení. Super bomba, to bychom měli. Tady se akorát spojíme toto. Jak stavba není možná? Stavba je možná. To potřebuji tady prostě napojit, aby když tak ten vláček mohl jezdit do depa.
No nic, tak já si tady udělám asi extra depo, prostě to nebudu řešit. Tady uděláme extra depo. Tak. Hezky to tady napojíme. A tady můžeme napojit ještě jedno. Zase nejde, tyhle. Tady je to prostě ve vejšce, no. To je jedno, tak tamhle ten vlak nebude jezdit zatím do depa. Koupíme. Tak koupíme to naší Mikado, nebo zainvestujeme do něčeho rychlejšího. 113, 8 milionů. 80, 160, ty kráso. 7 míčů, 11 milionů. 188 to jezdí, ty jo. Kolik vůbec dosáhnou ty gondoly rychlost maximálně? 160 můžou věc ty gondoly. To je taky 160. Tak. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Nebál bych se, že bychom sem koupili konečně jeden nový vlak. To je električka. 188, zakoupíme. Kolik utáhne? Ten utáhne málo, ty jo. Potřebuje něco, co utáhne víc. 11. Tažná síla. Ten má nejvíc, tenhle má asi tažnou sílu. 600. Co to naše Mikado, kolik má? Tady 97 jenom. Čele měl nejvíc. Tenhle ten, co? 1,9 milionů za rok. 1,38 milionů. Ty já koupím to Mikado zase. To je fakt nejlacinější. Tak, zařadit na trasu. Přidat nádražíčko. Tak a budeš se vracet sem. Fuh, doufám, že to bude fungovat. Tak šup, urychlíme vlak. Vypneme tyhle kokotiny všechny. Sem nakládají i dokonce chleba, to mi nechceme, ale. Je to kousek, jako já myslím, že na téhle malý mapě se nemusíme dávat i úplně nejsilnější. No a díky tomu, že to budou odvážet, tak já sem potřebuju hodit do tohle loopingu. Nikam potřebuju hodit nádraží, teda ten, to depo. Zrovna ten malý, to bychom potřebovali chytit rovnou. Je, tak to sem rychle hodíme, pokud ho máme takhle poblíž, ať jede už naplněný. Tak. Je to napojený nebo ne? Není. Co děláš, srandu? Zase nechceš napojit. Že to není napojený. Co až teďka, museli jsme tady udělat takovýhle prostě výmysl. A to se nedá svítit. Do depíčka. Stihli jsme to. Stihli jsme to. Tak a já si potřebuji povědět, kde je tam ten vlak druhej. Já jsem je moc nemíjeli potom. Ten je tadyhle dole. Tak, dokoupíme na surovou ropu. Koupíme tu novou gondolu. Koupíme, kolik ona tam uveze. Jaký byl rozdíl mezi nimi? Oni tam tu vyškrtli? Aha, oni inovovali. Takže už to nezjistím, kolik tam ta uveze. Koupíme dvě asi. Se jich vyjde 18. 3. Tak já nechám jednou projet ten vlak radši.
Ať se dostaneme na plus minus stejnou úroveň, jak oni jezdili. Když bychom nemuseli. To je divý. Jo. Tak jeď, mašinko. Tam, že nebyl moc blízko. On čeká stejně na volnou cestu. Jsou zřejmě jsou moc daleko blízko už za sebou, že to neveme. Tak uvidíme, kdo ho sválně vypustí. Co tady? Dávají mu sem něco? Tyhle nedávají mu sem nic, to je špatný. Že mu sem nic nedáváte tomuhle vláčkovi. To si tady nechám, když tak zavřu celou trasu, tuhle tu, co to vozí nahoru, ten plast. Ježiš, on jede špatně, co dělá? To je idiot. No nic, tak to budeme muset jakoby udělat takhle opačně, až bude na půlce. A víceméně to asi bude fungovat. Pane bože, tohle to tady je strašný, ale... Velkovýroba, výborně. Některý továren se zasáhli produkce kapacity 400. Výborně. Já už jsem nakládaj ten plast, takže zrušíme kompletně tuhle tu celou trasu. Co to byla? 23, ale ona to vozí i palivo, co? Proč se vozí palivo? Palivo se nikdo nepotřebuje. To je jedno, zatím tady necháme, protože nevím, proč vozejí palivo, je tamhle ty jelimani. 102, 102 taky, výborně, oba dva jsou plně naložený, to se mi líbí. Jasně, tady to nakládají pěkně, tady to nakládají pěkně. Pila zase nějak blbne, stávkuje. Se musím podívat, kam vede ta trasa číslo 23, protože mi je divný, proč by jezdili takhle blbě ještě. Trasa číslo 23 vede sem a nahoru by měla vejst. A tam taky končí, oni tam palivo vůbec nepotřebují. 23 trasu rušíme. Vydělává pěkný peníze, děkujeme, naschle. 23 i vymažeme. Tady to budou ládovat, tady to vozí tenhle vlak, kolik ten si vůbec vydělá, když jsme ho tady zavedli. Ani nemůžu cvaknout asi přes tu horu, dobrý. Teď veze snad poprvé asi plný jídlo. Ještě tam má volnou kapacitu, takže to je v pohodě. ...838, no tak tohle je krásný, ale výborně, ten by měl být taky krásně plusu. Dobrý, lidi, tak to by bylo všechno pro tenhle ten díl, myslím, že tady znám kamen, když tak. Tady nám to nějak přestalo těžit, ale se mnou už taky nakládají něco, takže to se povedlo. Ale tady máme strašně toho mobilího, strašně ale. Potřebujeme nakoupit, ještě nakoupíme před koncem to. Koupíme ještě další mobil nějak. Koupit, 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 koupit. Zase všechno budu muset otáčet, to udělám mimo kameru. Tak jo, díky lidi, že jste se dívali. A my se uvidíme příště. Mějte se krásně a mějte se krásně. Zase 3 to je? 37. Na 37. A já tady budu muset otočit, jak ty týdy ty zase.